U funkcí se moc často nesetkáte s tím, že by funkce rovnou něco vypisovala. Jsou vlastně dvě možnosti. Buď ta funkce bude rovnou něco vypisovat, jako to dělá teď, že tady máme přímo uvnitř echo, anebo ta funkce, což je častější, bude něco vracet. A to, co bude vracet, tak vy si s tím potom můžete dělat, co chcete. Jestli ho chcete vypsat, můžete. Jestli k tomu chcete ještě něco přidat a pak teprve vypsat, můžete. Jestli k tomu chcete něco přidat a poslat to do databáze, můžete. Ale tady si všimněte, že s tím vlastně nic moc nenaděláte, protože funkce se zavolá, ona to vypíše a tím to končí. To znamená, tuhle tu hodnotu vevnitř, respektive můžeme říct, tenhle ten textík nemáte nikde uložený a nemůžete s tím dál v kódu pracovat. A právě proto se nepoužívá echo, nebo respektive používá se velice málo, a my místo toho budeme používat a používá se tzv. Return, jako vrať mi. To má nevypisuj, ale vrať mi. To return vždycky v tom kódu, v té funkci je pouze jednou a všimněte si, že teďkon, když to refreshnu, tak se neudělá nic. Proč? Protože ono to pouze vrátilo, ale nikde tady nemáte vypiš. Všimněte si ještě jaké jedné věci, že když tady napíšu echo text, kliknu, tak se mi nic nevypíše. Proč? No, je to z toho důvodu, že jakmile se narazí na return, tak tam ta funkce vždycky končí. OK? To znamená, kdybychom to takhle hodili před to, tak mi to třikrát vypíše text, protože tadyhle třikrát tu funkci voláme a ona vždycky dojde tady k tomu, vypíše text a tohle to vrátí. Ona to skutečně vrátí, ale to už nevypisujeme, takže to se na té stránce nikdy neobjevuje. To je vlastně, jako nikam jsme to ani neuložili, nic se s tím nestalo, jo? Takže vlastně tohleto return je teď v tuhleto chvíli tady zbytečné. Jenom chci ukázat, že jakmile se v té funkci narazí na return, tak ta funkce končí. Ano? Tak, to znamená, tohle to smáznu, to tady nechcem. Ale většinou nebudete dělat funkce, že by předtím něco vypisovala a potom něco return vrátila. Jo, to se nedělá. Většinou prostě máte nad tím třeba nějaký kód, který se skládává dohromady ten text a pak vydáte jenom return text. A je to. Takže, dobrý, takže tohle to máme. Teďkon, když tady máme return, tak jak se s tím nakládá? Teď se s tím nakládá tak, že vlastně tohleto Harry Potter 15 vám vrací tenhle ten textík, jakože to vyplivne ven, ale vy s tím nic neděláte, takže pokud tady před to tak napíšete echo, tak vidíte, že nám to teprve vypíše. Tady ještě napíšu echo a tady napíšu echo a teprve teď nám to vypisuje. Jo, všechny tři texty. To znamená, že tato funkce vám pouze vrátí tohleto, ten výsledek, a je na vás, co s ním uděláte. Tady pojďme si sem ještě přidat br, ať je tam break, ať je to v každé na samostatném řádku. No ale vy s tím nemusíte dělat echo, vy si klidně řeknete, hele, ulož mi to tady do třeba proměnný student. Jo, a teprve teďkon to klidně můžete vypsat, nebo si prostě něco udělat. Jo, tady nám chybí, tak. Jo, můžete s tím potom dělat, co chcete. Můžete se klidně takhle přeuložit do proměny, což je velice častý, a potom k tomu ještě třeba něco dopsat, přidat, odeslat do databáze. To už je na vás, co s tím uděláte, jo, s tím výsledkem. A jenom chci, aby jsme pochopili to return, že nám to pouze vrátí a vy s tím musíte něco při tom zavolání udělat. Buď uložit do proměny, nebo vypsat cokoliv, co chcete. Takže to je return. Jakmile tady ale napíšete return, tak by se taky měl změnit tenhle ten popis, protože tady máme vypíše popis studenta, což teď nedělá, protože ono to vrací. To znamená, vy tady napíšete takhle zavináč return a teď co vám to vrací? Zase je to string. No a můžete napsat, co to je. To má třeba popis žáka nebo popis studenta. No a je to. Takže vrací vám, takže výsledkem té funkce je text, který popisuje studenta. A ten asi logicky bude složený z těch tří parametrů, takže už si dokážete zase představit prostě, co to je. Super. Takže to bychom měli. Takže doufám, že to return je jasný, že vám to vrací. No a zase v následující videu se posuneme o kus dál.